OK, já vás zdravím u dnešního videa. Dneska to bude YouTubers Life OMG. Jo? To je strašná kravina, ale jako je to dobrý. OK, všiml jsem si, že tu je nějaká kravina. Můžeme. Ježiš. Dobrý, už jsem málo natočil. Dobře, to jsem moc nechtěl. Jdeme nakupovat. Já jsem zase tak trochu hrál. Koupil jsem novou konzuli, už nevím jakou, a Amazon si dám. Nebo, jo, to je na hry dobrý. Jo, je to nějaká bohvíco. Potřeba na PlayStation, ale. PlayStation. Hej, tady není nic na PlayStation. Počkej, je tam všechny, ne? Neříkej mu, že tady je na PlayStation. Oši, to jste mi zklamali. Je fakt noj. Hej, tak to mě ale rozstřeluje. Dobře, no, necháme to být teda. Co mi to ale? OK, udáme nový gaming video. Počkejme, něco máme na PlayStation, ale no, ale to... To je komu. OK, potřebujeme to, co má nejvíc to, takže tu hru na novou konzoli. Já vůbec nevím, co to je. Vypadá to jako nějaký Nintendo, ale Nintendo to určitě není. OK, OK. Ale strašně divně se... Ano. Takhle se to svář. Ježiš, to je strašný. A třeba kdyby se podíval do té kamery, tak to je pohodaj. Tak co tak vím? Počkej, neří... To jsem blbec. No, tak humor asi nebude žádný. Ale bude. To napravím. Teď potřebuji... to tam asi nebude, že? Tak asi takhle, abych to napravil takhle. Hej, to... Dobře, takže tam není humor zase, to je prostě nejvíc věc, která chybí. No, OK, lidi. 23 střihů, překoná to moje střelecké výkony, jsem happy. A má to nový rekord. OK, jo, dostáváme další. Ten. Zatím si jdem do práce nějaký. No, hlavně už je to moc práce, no máme. Ok, tak mě rozčulujem, ale mám docela dost coinů. Nebo dolarů, tady. Ok, jdeme se vyspat, celé pohoda. Dělej. Víš, kámo, sakra. Ok, moc hladový nejsi, ale tak ti dám sandwich. A... OK, co teď? Jdeme asi nový gaming video. Jak se s těma hrama vypadá? 44, to je už fakt jako to. Hodně dole. Zkusíme, zkusíme. To je na PC, pokud se napletu. Jakmile to prostě už je třeba pod 30, tak je to fajzlý. Ahoj, lidi. Ale nevím, jak jsem závěr, to je docela špatný. Ale kdybych dal tohle, tak jako nic s tím nespravím, jenom přidám to, protože... Pojďte, já jsem vykutálný chlapec. Tak to... Čekat, tam nebudu mít ten zelený procesing, moc to. Ok, musíme do toho dát trochu... mého skvělého vědeckého procesu vlastně. Zase chybí humor, to je výborný, ty ve. V mých normálních videích je humoru spousta, tam se všichni naspímou na to, že si všichni myslí, že ty mé videa jsou dobrý. Aha.
Hej, tak jsou to hovada. Oni mi sežrali tu do prdele. No aspoň mi dali trochu nějaký ty energie, nebo energie, no to mi spíš ubrali. Hej, kamo, dej si rychle sandwich, jo. Ale, nekupuj. No, vyjde se trochu více pět, děkuju bože. Když proč nakupuji jídlo? Hot dog kup. Dobrý, dělej, kup si hot dog. Teda kup. Vezmi si hot dog. A nech si papej, kamo. Okej. Okay. Určitě, kolik jsem mu to jídla dal? On to celý vyžral. Máš šestý level, což asi je dobře. OK, kámo, jdeme do práce. Já mu chci vylepšit na maximum jeho PC setup. To se to asi nepůjde dobře. Ale teď mám hodně energie a všeho na to, aby mohl jít aspoň dvakrát do práce zase za sebou. Takže to není on. To mi kámoš, já jsem si říkal, jako ty bílý vlasy. Je proč jdeme po každém být nejdou práci, nebo ne? Jo, to je dobře. Tak ještě tady můžeme, ještě jednou bychom mohli jít do práce, jo. A čím víc mají, tím líp. Work. $55, to přesně potřebujeme. Tohle přesně potřebujeme. Okay, nice. A jeda, on je unavený. Kámo, rychle. Pojď to zvládneš. Vyšpinkat. Dělej. Ne, dobrý. Vidím, že jsi se skvěl spinkal, tak... Jde asi upgradeovat teda. Ještě nám to jedno video vydalo $3, jsem fakt. OK, má tady mobil. Jo, ještě jsme dostali $10 za tamto nějaký jiný video, už není za jaký to jedno. Já tady bednu, to zatím jako nějakou potřebuji. Nepotřebujeme. Klávesnici má taky dobrou monitor. Možná tam ten druhý teď ještě nechci. Ten myš, ty ve, to je k prdu. Webkamera, ta se bude hodit. Ale co musíme rozumět, takže webkamera. Webkamera, mikrofon. Takže se zatím zkusím webkameru. Nice. A mikrofon. Kolik teď máme? 170, kolik si ten mobil? 115, dobře, já to mám a... Tady... Ne, já koupím si lepší mobil, už budeme potřebovat ten. Nice. Jsme teď úplně na nule skoro. OK, zkusím udělat nový gaming video. Na počítači. Jenomže tam už máme ty vole. To je hodně dole. No dobře, hele, já se to nebojím, já tam dám. Či už máme tu lepší? Ne, ještě nemáme tu lepší, musím chvilku počkat. Tak, už mi tady došly mý krásné balíčky, díky bože. Jeden. Druhý. Tak a třetí, jo, třetí mobil nový. Nice, good. Sakra. Prodal jsem starý mobil. Hej, a já teď ale nemůžu. Dobrý. Chat. Proč jdu s někým chatovat? Hej. A to nám přidává. Výborný.
Tady jsem network, kde máme network, máme to v takový. OK, to je zajímavý. Já tohle mě nezajímá, chci udělat to nový video, prosím. Hej, dopr... Mám tu vás lidi. Tak já se to nebojím, jdeme na PC. Udělat nový video. Samozřejmě bude to žrat hodně... Toho. Energie to bude žrát hodně. OK, jdeme dál. OK, ahoj lidi, už máme 5 z 5, co? No, to jedno. Už máme mimochodem 5 těletích kravin. Což mě možná trochu bude rozčovat, a teď mě stačí jen přidat humor, takže půjdu. Trochu humoru do toho dáme. Já jsem idiot. Já nechci nula humoru. Rychle. Trochu humoru a máme, chápeme se. Humor je dobrý. OK, to je hodně zlý asi. Bude. Jsem zvědavý, jak se nám povedou, jak se nám to video krásně povede se stříhat. Trochu se bojím, že lepší štubit nemůžem. Než jdu na 19. Dobrý. OK, to by u tohohle videa bylo všechno. Uvidíme se u dalšího videa a čau. Sakra. Trochu to asi mobil nechtěl ukončit video. No a teď už ho ukončím, takže čau.